Michal Brášek. To opět Lukáš Embera. Takže Lukáš Embera, Michal Brášek jako korpají jsou nastupní. Ředitelka Automotodromu Brno Ivana Ulmanová předává opět velice pěkné poháry. Takže tentokrát Ulmanová předává krásné poháry, nyní on stává Brášek, Lukáš Embera na první místě, no a třetí jezdec, no na počet vítězů Znělka Masarykova okruhu. Takže no a není tomu ještě vše, protože říkám utíkat kluba s Lukášem. Michal Brášek si užije chvilku se šampaňský republiky. No a vyhlašujeme mistrovství České republiky juniorů. A třetí stupínek Nikol Marcone. Druhé místo Jakub Kortmaj. První místo jak jinak než Lukáš Embera.